Ahoj, ahoj, já jsem Vysavač. Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa. A dnešní video bude docela netradičně s šestkou. Já moc jako takhle, zasaž takhle nízký týry nehraju, pro mě už jako je taková ta hranice sedmičky, protože Dragon, Rudina, SU 12244 a tak. Každopádně můj Dickermax, můj přebafovaný Dickermax, měl narozeniny. A samozřejmě nesměl jsem na mýho Vysavače zapomenout. Mám ho moc rád, byl to můj, myslím, třetí koupený prémiový tank. První byla IS-6, T-34 byla druhá, Vysavač byl třetí, takže tenhle stroj je pro mě taková nostalgická srdcovka. Tenhle stroj nikdo moc nehraje, a to z jednoduchého důvodu. Dřív byl prostě špatný. Nicméně, aby VGčko si zvětšilo tržby tím, že si lidi budou chtít koupit tento stroj, tak ho museli udělat více kompetentní. A to udělali tím, že ho během půl roku asi třikrát nebo čtyřikrát buffli. Zlepšili mu pancíř, takže už nejde zepředu probít hečkama tak snadno, zlepšili mu pohyblivost, zlepšili mu reload, přesnost a doměřování, celkově chování děla. A jediný, co má furt stále špatný, tak jsou slabý boky a malý počet nábojů. Nicméně, tento stroj, díky tomu, že mu opravdu hodně zlepšili to dělo, a to hlavně ten reload, který mu jsem tenkrát zlepšil nějaký 2,5 sekundy, a tu přesnost a ten čas zaměření, a ten gun handling, celkově to rozměření, a to, že ten stroj je mnohem pohyblivější, a nedá se zepředu párat hečkama, tak jako se to dalo dřív, protože on měl jsem zepředu nějakých 30 mm, teď mám jsem 50, což už není tak lehký. Takže z tohohle stroje se stal najednou docela beast. A spolu s Hugem v klanu, což je klan mage, jo? Hugo, ups, borec, bourek, nevím, jestli znáte. Pokud ne, tak jsme se shodli s tímto hráčem, že Dickermax je jedna z nejlepších šestek. Což jako může znít fakt vtipně, ale samozřejmě jo, na kvality, nevím, Viktorek, Bromwellů a takhle to nemá. Ale ten stroj je úplně úžasný. Co tento stroj před příchodem Liney na Grilla a tím pádem Sturer Emila dělalo výjimečným je, že on má 10 stupňů elevace, což je fakt málo. Jo, toho dělalo výjimečným, ale více výjimečným ho dělalo, že má 15 stupňů deprese. Což je, jak uvidíte za chvilku, je to hrozná sranda. Tady krásný snapshot do toho VKčka, jinak tohle to je 105 mm protiletadlový dělo, kdyby to někoho zajímalo, protitankový, já jsem se už řekl. A má 310 alfu, reload 8,5 sekundy a skvělý gun handling, výborná přesnost, dobrý doměřování. A tadyhle právě vidíte, asi to už, já se ještě trochu odálím, ono to teďka nebude moc vidět, ale prostě 15 stupňů deprese dělá fakt svoje. Ukážu vám to hnedka teďka. Dám tady ránu do Gravediggera, odzoomuju si a tady je krásně vidět ta deprese. 15 stupňů. To znamená, že vy to dělo zlomíte i přes takhle hodně příkrej horizont. Přes takhle příkrej horizont to dělo zlomíte, podobně jako právě Sturer Emil. A je to strašně pohodlně se s ním hraje. A hlavně taky díky tomu, že musíte ukazovat jenom fakt malinkou část toho tanku, když takhle píkujete přes tu depresi, tak ani moc jako vy nedostáváte. Vidíte, že já jsem tady plnohodnotně regulárně tradeoval ránu za ránu s Dickermaxem. Plácal jsem tady hečka do boku věže T25 dvojky, protože to byl hrozný boťák. Tady, myslím si, že dám ránu Rudině. Tahle ta bitva byla taková, ona nebyla ani nějak ničím průběhově zajímavá, spíš jenom jsem chtěl ukázat, protože s tím masterem myslím video nemám, jenom jsem chtěl ukázat, co tento stroj dokáže a tak nějak vás na ně trošku navnadit, protože si myslím, že je škoda, že těch Dickermaxů jezdí tak málo, i když je to vlastně tak skvělý tank. V tuhle chvíli, kdy dělám to video, tak se úplně usmívám, protože se mi vrací ty nostalgické vzpomínky, když jsem si prostě koupil Dickermaxe a byl jsem z toho neskutečně odvařený a pak strašně zklamaný, protože ten tank byl fakt špatný, takže jsem ho pak ani nehrál, ale ten stroj je teďka fakt jako hodně luxusní. Co se tady stalo?
Jela na mě T71. Já jsem jí dal fail hečko do pásu, což je škoda, protože tyhle hečka mají, myslím, 420 elfu. To znamená, že by ho to hodně štíplo. Ale failnul jsem to, takže on mi dal ránu, ještě mě zramoval, teďka ránu misnul a došly mu náboje. Takže já jsem ho treknul pro můj tým a ten Jachpanster mu dá ještě ránu a myslím si, že ho doklepnu. Nedoklepnu, náš Sturer Emil, což je v podstatě starší bráška tohohle tanku. Jo. A vidíte, že vizuálně jsou, určitě víte, jak vypadá Sturer Emil, musíte uznat, že ty stroje jsou podobný. Tak zakončil teda tuto bitvu. Každopádně já jsem si z této bitvy odnesl ne úplně kulervoucí damage, jo? 3081, opravdu není tolik. Každopádně bylo to docela nablízko proti sedmičkám a byl to pětinásobek. Byl to krásné narozeniny, jak jsem již mluvil na začátku. Takže k M-ku, k High Calibru a ke spojenci a ke spoustu stužkám, tady máme i nádherných 8045 zkušeností za tuhle bitvu a 220 000 kreditů. Jelikož jsem měl za play, myslím, malý XP booster, tak to bylo 790 freeček. No a 187 000 kreditů čistýho s šestkou za jednu bitvu, která trvala 2 minuty 41 sekund, no neberte to. První na damage, 647 assist, 12 ran vystřelených, 11 trefených, 10 penetrovaných, takže dvě rány trošku nenašly svého majitele. Tady koukám, že naše VKčko bodní mě, tak neměl úplně nejlepší hru a tuhle tu bitvu jsem docela potahal. Nebylo těch sedmiček tam úplně moc, bylo tam 4 sedmičky na každé straně. Každopádně si myslím, že bitva opravdu slušná. Tak jo, takže já doufám, že se vám tato bitva líbila. Pokud ano, budu moc rád, když ji ohodnotíte lajkem, taky můžete odebírat můj kanál, aby vám neunikla další videa a streamy z mé tvorby. Kliknutím na zvoneček si zapnete notifikace na můj kanál a tím pádem vám přijde upozornění, kdykoliv zapnu nové video. Pardon, kdykoliv nahodím nové video nebo zapnu stream, což rozhodně nechcete přijít. Budu moc rád, když se podíváte taky například na nějaká minulá videa, mám tam nějaké kolobanovky a nějaké fakt pěkné hry, takže určitě budu rád, když tak učiníte. A to je asi všechno. Tak jo, já jsem Xero, mějte se moc hezky, děkuji za sledování a někdy u nějakého dalšího videa nebo streamu se opět uslyšíme. Zatím ahoj.